Tak už jsme tady, už jenom čekáme na našeho kamaráda a mecenáše. No jistě, bude mě začínat, tak tím si pomůžeš. Těšíme se z toho, že nás pozval, že ve Bohu všechno na všechno stále. Kde domov můj, kde domov můj. Přivítání od pana Emericha Kubára. No a teď tady čekáme. Voda hlučí, hlučí nám, hory šumí, postaví nám. Ještě promluvíte k tomu růžový olympijská vítězka, snowboardistka Eva Samková. Jo, Mara Samková, tak byla jako si čemu tač vlastně. No, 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 no. Jako loni a doufám, že to bude i na přes rok a konečně i Bohušek bude moct vydat svoje album s, hlavně ze svých písní a už se na to moc a moc těšíme. Zemský raj, to na pohled a to je ta krásná země, země česká. Poslal Vojtu do domové náčiní do vzdálenosti světového rekordu.